Nové kinky prsatek šiltovky a kamionácká trička. Předobědávky do 15. září a odkaz na to najdete v popisku videa. Vítám vás u dalšího Fact Sheetu Farming Simulator 25, ve kterém si představíme další techniku, která nás ve Farming Simulatoru 25 čeká. Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers a vítám vás u nového videa, jdeme na to. Farming Simulator 25 si můžete předobjednat přes odkaz pod tímto videem, podpoříte tím další tvorbu na tomhletom kanále a navíc je to oficiální verze přímo z Giant Storeu a je tam právě i bonus v rámci téhle edice, kde i k základní verzi máte tadyhle tu zlatou CR11, která je jinak jenom k těm vyšším edicím, ale jinak je tam samozřejmě i ten Year One Bundle, kde máte jak základní verzi, tak i Season Pass. Takže odkaz máte v popisku a jdeme na dnešní video. Prvně ty stroje, co tu dneska máme, tak trošku proletíme, ukážeme si nějaké informace o nich a potom se ještě detailně podíváme na pořádně screenshoty. Takže jako první, co tu najdeme, tak je MacDon, což je ten MacDon z předobjednávkového balíčku. Tadyhle to můžete získat, když si předobjednáte Farming Simulator 25, nebo případně taky to je potom v tom Year One Bundle, kde máte celý ten Year One Pass, takže stačí mrknout do popisku videa, kde máte možnost si Farming Simulator 25 předobjednat, takže tam k tomu taky máte za tu předobjednávku ten MacDon Pack. No a co tam teda máme zrovna i tady krásně k vidění, tak je ano, samotný ten MacDon, což je teda speciální ten sklízeč, který nám vlastně jenom sklidí tu pšenici nebo to obilí a zůstane nám to tady potom na zemi a ještě to musíme potom vymlátit. Ale je to hlavně docela šikovný na tu manipulaci, protože to má krásně zatáčecí celou tu nápravu. Mohli jste to vidět předtím v rámci jednoho z těch videí, kde jsme si to ukazovali, nebo vlastně ve více videích už jste to mohli vidět i v tom gameplay vlastně z Gamescomu, tak tam jsem s tím strojem taky pracoval. Takže docela zajímavý kousek, a který není sice úplně typický třeba pro naší krajinu, ale v Americe se to používá docela dost a je to docela šikovné, protože ten stroj prostě nemusí vést celou tu váhu toho zrna a všechno, ale může mít velkou širokou lištu a krásně s tím může prostě manipulovat, tím, že se může otočit i v rohu a všechno, nebo na konci pole se prostě může skoro na místě otočit, tak je to prostě docela šikovný. Akorát tohle teda potom člověk musí ještě znovu projet potom nějakou mláčičkou, kterou to opravdu vymlátí to zrno, takže se prostě na klasický kombajn hodí lišta, která to sebere a potom se to z toho ještě to zrno vymlátí. Nicméně, máme tady teda tohle, co je MacDon, tak je to tedy M1240 s tím, že tu máme ještě lištu D140XL. Máme k tomu i další informace tady, ten MacDon teda, tak se bude stát 170 tisíc dolarů a výkon bude mít konfigurovatelný, že tam bude víc výkonnostních variant, 173 až 262 koní. Dobře. Potom má teda CVTčko převodovku, 518 litrů nádrž a 45 km bude jeho rychlost. Váha je 6,1 tuny. No a tu lištu, co jsme tam k tomu mohli vidět, tak ta bude stát 97 tisíc dolarů. No a má šířku 12,2 metrů. Takže jako rozhodně to není vůbec malá lišta. No a právě velká opět výhoda, že takhle obrovskou lištu, takže na to stačí vlastně 262 koní, nebo možná třeba i ten slabší, těžko říct, ale když jsme to chtěli mít jako ke kombajnu, tak aby to zvládlo ještě potom s tou váhou, tý sklizně a se vším, tak bychom museli mít opravdu jako hodně velký výkon toho kombajnu. Takhle nám stačí jako ani náhodou, takže nemusí mít ani náhodou tak výkonný kousek. No, nicméně, tak pracovní rychlost toho je 15 km za hodinu, což je teda další výhoda opět, protože ta pracovní rychlost celkově toho stroje tak je taky velká, takže je to poměrně jako takhle efektivní na to. No a dá se s tím teda sklízet pšenice, ječmen, oves, hřebka a soja taky. No, ale pak tu máme plnohodnotný pořádný kombajn další, což je Case AF11, takže hodně zajímavý kousek. Máme tady zrovna na to vidět lištu na kukuřici 4418N, takže v téhle kombinaci to bude určitě zajímavé. Je to hlavně jako, pokud vím, největší case a je to ještě moderní kousek, takže s tím opravdu pracovat. Samozřejmě ten odpovídá tomu jako i ta cenovka, kde to bude stát 740 tisíc dolarů, takže asi chvilku potrvá, než se k tomu dostaneme. Ale výkon je 775 koní, CVTčko převodovka, 1500 litrů nádrž, 30 km za hodinu rychlost a 20 tisíc litrů je nádrž na tu sklizeň, respektive prostě ten bunkr. Takže jakoby to není rozhodně vůbec malej kousek. A ten kombajn, na to se hodně těším, až budeme s tím pracovat, ale bude to chvilku tady, se na ně vyděláme asi. No. Každopádně, co se týká té lišty, tak tady máme teda tu lištu za 88 tisíc dolarů, váží 4 tuny, má šířku 10 metrů a pracovní rychlost je 10 km za hodinu a můžeme s ní samozřejmě sklízet kukuřici a slunečnice.
Pěkný kousek, jo. A další technikou, kterou tu máme, tak je samojízdný postřikovač od nového výrobce, kterou je výrobce Agrifac, který jsme ještě ve Farming Simulatoru vlastně neměli vůbec. Konkrétně to teda model Condor Endurance 2. Co se týká dalších informací okolo něj, tak start bude 420 500 dolarů, výkon je 400 koní, CVT převodovka, 750 litrů objem nádrže na palivo, 60 km za hodinu bude jeho rychlost, jako klasická po silnici, 8000 litrů bude nádrž na to hnojivo nebo případně postřik a váhy 14,6 tuny. Ta šířka jeho tak je 36 až 54 metrů, takže si to opět budeme moci nakonfigurovat, no a potom pracovní rychlost, tak je taky docela slušná 25 km za hodinu. No a můžeme tam samozřejmě toho naplnit tekutým hnojivem anebo herbicidy, respektive tedy tím postřikem. Tento další kousek, který tu máme, tak už jsme někde taky mohli vidět. Na jednom screenu už vím, že to bylo a je to starší John Deere 3650, který má za sebou secí stroj od Great Plains, Solid 10500. Vím, že ten jsme oficiálně tadyhle z toho výrobce ve Farming Simulatoru 22 neměli, ale vím, že jste psali, že byl snad v 19. Já už si to nepamatuju, ale je to možné. Je to možné, ve 22 vím, že na to byly akorát modifikace, takže se nám tady asi zřejmě vrací zase zpátky, což je určitě fajn. A k tomu, co tady teda máme za informace, tak tenhle ten John Deere bude stát 45 000 dolarů, takže uměl bych si představit, že to může být nějaký jeden z prvních traktorů, který tady budeme mít třeba na farmě, třeba tam bude i v režimu nový farmář od začátku. Výkon je 116 koní, takže jako určitě nějakou tu prácičku s tím zvládnete udělat. A má teda manuální plus power shift převodovku, 118 objem nádrže, 35 km za hodinu je jeho rychlost a 5 tun nám váží. No a ten secí stroj, který za ním máme, tak je tadyhle za 49 500 dolarů. Požadovaný výkon je 110 koní, takže to tenhle traktor v pohodě zvládne. Potom nádrž na to osivo zřejmě tak je 1270 až 18 litrů, takže opět to asi půjde nakonfigurovat. A potom jeho pracovní šířka je 4,6 metrů, což jako docela jde na to, jak je to, jakože to je docela dobrý poměr podle mě na to, jako, že není zas tak náročný na výkon na to, jakou má pracovní šířku, to není špatný kousek tohleto. A 12 km za hodinu je teda jeho pracovní rychlost, může navíc se naplnit osivem i hnojivem, předpokládám, že to budou symboly osiva hnojiva, takže to má už i rovnou hnojení. Tohle bych si klidně koupil jako hned, tenhle secí stroj, to je fajn kousek. Každopádně, co se týká teda, co bude moci zasívat, tak může tady zasívat pšenici, ječmen, oves, řepku, tohle to bude ta rýže, kterou můžeme sklízet klasickým kombajnem, ta co se pěstuje spíš v Americe, protože tam máme že dvě odrůdy, pak tady máme teda řetkev olejnou, trávu, otazníček, takže to bude jedna z těch nových plodin, tak předpokládám, že to bude možná jako ten hrách, těžko říct. A nebo to naopak budou ty fazolky, jedno z toho, teď nevím přesně, něco dalšího ještě úplně jiného, to už asi moc nebude. Každopádně tyhle dvě nové plodiny, my jsme o tom už mluvili ve videu, ale zatím to ještě oficiálně jakoby nepředstavili, protože tam dávají ty otazníčky zatím, že jo, takže o tom se snad brzo taky dozvíme. No a pak teda špenát, takže na všechny tyhle ty věci to půjde tenhle secí stroj použít. No a pak tu máme ještě detailní obrázky na to, ať je pořádně vidíme ty stroje, takže tu máme ten postřikovač od Agrifa. Počkej, jak by se to číst nemělo, ne? Já nevím. Agrifac, tomu budu radši říkat. Pak tu tady vidíme, ano, tu AF11 case, to je moc hezký kousek. Já jsem vždycky rád pracoval s těma casema, takže to určitě musíme opět si ho tam dát, obzvlášť třeba na tu americkou mapu se nám bude velmi hodit. Zajímá mě i ty konfigurace kol, jaké tam všechny budou, protože tady to vypadá, že máme hezky dvoumontážky, takže tam určitě taky bude více různých konfigurací. No a vypadá to, že i ten člověk, ta naše postava v kabině, takže má na sobě mikinu case a zřejmě i kšiltovku case, takže to asi tam opět bude návrat tady z těch různých oblečení těch jednotlivých značek. Moc pěkně nám taky vypadá tento John Deere 3650, taky zase konečně nějaký trošku starší kousek, takže moc hezky. Takže zase má samozřejmě ta postava uvnitř na sobě John Deere oblečení. No a ten secí stroj mě taky docela zaujal, protože jako těma parametrama a všem, tak to zní jako docela dobrá volba na začátek, to určitě. Takže bych si i tipnul, že to třeba budeme mít v režimu nový farmář na té americké mapě minimálně od začátku. Dají se s tím zasívat už některé ty nové plodiny, takže bych to klidně od začátku nepoužil. No a potom tady samozřejmě máme ten McDon 12M1240 s tou lištou, takže s tím jsem taky zvědav, jak budeme pracovat, jenom škoda, že vzhledem k tomu, že to je jako DLCčko, tak nevím, jestli to budeme chtít moc dát do mulťáku, protože pak by se tam asi nemohl připojit ten, kdo by to DLCčko neměl, ale to se ještě uvidí, k tomu máme ještě daleko to rozhodnout a zvážit, uvidíme, jak to tam potom konkrétně bude jako tadyhle s tím udělaný. Byl zveřejněný tento screenshot, kde můžeme vidět stánek se zeleninou,
kterou budeme moct prodávat. Samozřejmě víme, že budeme moct mít ty různý obchody a tak. Ale co je tady hlavně vidět, tak jsou tady vidět některé nové druhy věcí, co budeme moct pěstovat pravděpodobně v těch skleníkách a tak dále. Což je věc, kterou jsem už naznačoval v jednom z videí, že my jsme nějakou tu zeleninu a tak dále měli. Ale a samozřejmě i ovoce. Ale teďka to zdá se, že k tomu se přidávají další věci. Takže jsou tady třeba i houby, což by jako mohlo být zajímavý, nevím, jestli to tam bude jako normálně ve skleníku, asi předpokládám. Zdá se, že jsou tady nějaký, nevím, jestli jsou to chili papričky, to bude asi nějaký novinka nebo nějaký klasický papričky, vypadá to jako chili papričky, tak možná. Špinát, to bude určitě ten klasický špinát, co máme jako novou plodinu na poli. To samý samozřejmě třeba mrkev a tak dále, to máme už z prémiovky 22, tak to bude i ve 25 cenové na poli, že jo. I ten pastinák a hroznové víno, tak to je zase klasicky z 22, to není nějak jakoby novýho, stejně tak ty jahody. Ale nový teda, tak jsou ty chili papričky, houby, možná to bude třeba pourek, uvidíme. To by se opět nabízelo v těch sklenících, že by se dalo pěstovat. Takže možná. Taky novinka, to bude určitě v těchto bednách. Líbí se mi obecně ten nápad s těma přístřežkama, že takhle, nebo s těma obchůdkama, že budete moct takhle prodávat tu zeleninu. Co teda je akorát škoda, když se podíváme na ty bedny s tím, co tu máme, tak škoda, že to vypadá, že to bude opět udělané podobným způsobem jako ve 22, no, že tam máme prostě jenom 2D texturu takhle a není to nějak jako víc prostorově, no. Já jako chápu, že to je kvůli optimalizaci a tak, ale škoda, že to prostě nemůže být trošku nějak prostorově, no. Asi to má důvod, že to tak není, ale vypadalo by to o mnoho lépe, no, být to jako trošku prostorově, aby to aspoň jako tam trochu byly takhle jako, jestli tady jsou zrovna. Nevím, jestli to mají být rajčata, tak aby tady trošku jako byly víc prostorově a nebyly to fakt jenom 2D textura, no. Já chápu, že oni chtějí udělat, aby se dalo jako postupně naplňovat, tak aby tam nemuselo jako skládat rajče po rajčeti, kousek po kousku, tak to udělali jako texturu, aby se to prostě mohlo snížit, zvýšit a funguje to jako ten klasický fill type ve farmingu prostě. Ale pořád by vypadalo o hodně lépe, kdyby tam byla ta rajčata naskládána, no. Klidně jenom prostě, ono by stačilo, kdyby tam bylo jich naskládaných prostě jenom pár třeba nahoře. A dole to bylo 2D textura a celý se to šoupalo nahoru dolů, klidně něco takového prostě. Ale nějak aspoň, aby to prostorově jako vypadalo, no. Že by se tam nemuseli skládat jeden kousek po kousku, ale bylo to takhle třeba zjednodušený aspoň, no. A vypadalo by to jako hodně lépe, no, ale tak to se nedá nic dělat, ale jakož nové věci, že tu budeme mít takhle to jako nové, řekněme, co pěstovat ve sklenicích a tak, tak to je jako určitě fajn. No tak jo, hele dobrá, tak já se s váma každopádně asi pro dnešek rozloučím, to bychom měli tak nějak všechno pro dnešní fact sheet. Děkuji vám všem za sledování tohoto videa. Další fact sheet vám vyjde opět v pátek, příští pátek. Teďka opět každý pátek vám budou vycházet videjka o nový technice Farming Simulator 25 a o fact sheetech, takže si tady určitě hoďte odběrat, vám neunikne nová tvorba. No a samozřejmě můžete čeknout i další videa na tomhle kanále o novinkách Farming Simulatoru 25. Já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud byste chtěli mít informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper, se nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Čeknete popisek videa, kde máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, když je ve streamu, máte tam i odkaz na Gamekeeper.cz e-shop, kde najdete náš nový merch, který je do 15. teďka září možná ještě předobědná, takže to můžete využít, ať se na vás dostane velikost a varianta, kterou byste rádi. No a dále v popisku videa také najdete třeba i YouTube členství, který můžete podpořit další tvorbu na tomto kanále. Děkuji všem YouTube členům, díky vám všem za sledování tohoto videa, mějte se a čau.